7 věcí, které je třeba dělat každý večer. Stoicismus, návyky večer, je zvláštní čas, kdy se můžete odpojit od denního schonu a soustředit se sami na sebe. Starověcí stoičtí filozofové věřili, že noc je ideální pro rozjímání a kontemplaci. Zde je 7 stoických návyků, které vám pomohou najít klid během rušných nocí. První chvilka večerního rozjímání. Večerní rozjímání je stoická praxe, která zahrnuje přemýšlení o uplynulém dni a o věcech, za které cítíte vděčnost. Je to čas, kdy můžete vyjádřit vděčnost za životní požehnání a zaměřit se na pozitivní věci. Analýza dne. Analýza dne je podobná večernímu rozjímání, ale zaměřuje se na konkrétní události dne. Je to příležitost zhodnotit své jednání, poučit se z chyb a naplánovat si další den. 3. Rozšíření perspektivy. Rozšíření perspektivy je praxe, která vám pomůže vypořádat se se stresem a úzkostí. Když si uvědomíme, že svět je větší než naše osobní problémy, můžeme se cítit klidnější a vyrovnanější. 4. Čas strávený s rodinou. Trávení času s rodinou je skvělým lékem proti stresu. Každý večer si najděte chvilku na spojení se svými blízkými. 5. Praktikujte vděčnost. Vděčnost je mocným nástrojem ke štěstí. Než půjdete spát, věnujte nějaký čas přemýšlení o věcech, za které jste vděční. 6. Inspirativní četba. Čtení něčeho inspirativního před spaním vám může pomoci uvolnit se a připravit se na dobrý spánek. Vyberte si knihu nebo článek, který ve vás zanechá pocit klidu a optimismu. 7. Meditujte. Meditace je praxe, která může snížit stres, úzkost a potíže se spánkem. Vyhraďte si každý večer několik minut na meditaci.